Dobrý den, studenti a studentky, vítám vás na dnešním cvičení z předmětu Fyzika 1. V dnešním cvičení se budeme zabývat příklady, které jsou spojeny s kapitolou magnetické pole. V této kapitole se ukážeme, jakým způsobem magnetické pole se popisuje, jakým způsobem působí vnější magnetické pole na pohybující se nosiče náboje a na vodiče pod proudem, a také se podíváme, jaké magnetické pole kolem sebe generuje přímý vodič pod proudem a proudová smyčka. Takže začneme jako vždy jednoduchou teorií. Tak, magnetické pole můžeme brát, že je obdoba elektrického pole. Je také popisována polní veličinou. U elektrického pole ta fyzikální veličina vektorová, která popisovala vlastnosti toho elektrického pole, byl vektor elektrické intenzity. V tomto případě u magnetického pole ta důležitá fyzikální veličina, která popisuje vlastnosti toho magnetického pole, je vektor magnetické indukce, značí se jako velké B, a jednotkou je Tesla, která se značí jako velké T. Magnetické pole silově působí na pohybující se nosiče s nábojem a vodiče pod proudem. My se tady podíváme, jakým způsobem se ta síla počítá, protože to budeme potřebovat na to navazující cvičení. Takže, magnetická síla, kterou působí vnější magnetické pole na pohybující se nosič pod proudem, se vypočítá jako Q, kde Q je náboj na tom nosiči, který se pohybuje tím magnetickým polem, krát vektor rychlosti toho nosiče náboje, který je vynásoben vektorově s vektorem magnetické indukce. Čili ta magnetická síla bude působit kolmo jak na ten vektor rychlosti, tak na ten vektor té magnetické indukce. Čím my se budeme zabývat, je situace, kdy ten nosič pod proudem vlítne kolmo do toho magnetického pole. Jestliže vlétne kolmo do toho magnetického pole, tak začne jí působit vektor magnetické síly, kolmo ke směru magnetické indukce i vektoru rychlosti, a bude způsobovat, že ta částice začne pohybovat po kruhové trajektorii. Proto také uvádím vzoreček, pomocí kterého vypočítáme poloměr té kruhové trajektorie, a tady dáme jako hmotnost té pohybující se částice krát velikost jeho rychlosti, děleno náboje, který na sobě ten nosič náboje má, a děleno vektor magnetické indukce toho pole, do kterého vlétl. Tak, teď, jestliže dáme vodič pod proudem do vnějšího magnetického pole, tak to vnější magnetické pole bude působit na ty nosiče v tom vodiči, kteří se pohybují, což znamená, že bude působit na celý ten vodič. Magnetická síla, která bude působit na ten přímý vodič pod proudem, se vypočítá jako I, kde I je elektrický proud, který prochází tím vodičem, krát orientovaný vektor L, kde L určuje délku toho vodiče, na které působí to vnější pole, ale je to vektor, čili ta délka má i orientaci, a ten vektor směřuje ve směru toku elektrického proudu v tom vodiči. No a B už je vektor magnetické indukce toho vnějšího pole, který působí na ten přímý vodič. Čili i v tomto případě ta magnetická síla bude kolmá jak na směr toku toho proudu tím vodičem, tak na ten vektor magnetické indukce. No a poslední případ silového působení vnější magnetického pole budeme počítat vlastně právě to silové působení toho vnějšího pole na proudovou smyčku. Což znamená, když uděláte vlastně prstenec z nějakého vodiče. Tento prstenec, když ho vložíte do vnějšího magnetického pole, tak to vnější magnetické pole na něj působí tak, že ho bude otáčet. Čili bude na něj působit momentem síly. Ten moment síly se vypočítá jako malé m, což je magnetický moment té smyčky, vektorově vynásobený z B, čili s vektorem magnetické indukce. Ten vektor malé m toho magnetického momentu, tak to je vlastnost té smyčky. A můžete si ji spojit logicky s dipolovým momentem. Jelikož proudová smyčka se ve vnějším magnetickém poli chová obdobně jako elektrický dipol ve vnějším elektrickém poli,
Tak proto se také někdy proudové snímičce říká magnetický dipol. A proto právě to malé M můžete si logicky spojit, že je to obdoba toho malého B pro elektrický dipol v elektrickém pole, ale toto je vlastně pro magnetický dipol v magnetickém poli. Čili to malé M určuje, jak velkou silou vlastně, nebo jak velkým momentem bude ta smyčka otáčena, a také bude určovat, jak velké, nebo respektive jak silné magnetické pole bude ta proudová smyčka vytvářet. Ten magnetický moment se vypočítá jako Z, I a orientovaný vektor S, kde Z je počet závitů, protože ta smyčka nemusí být jedna. Když máte například cívku, tak máte těch závitů vlastně u sebe velké množství, čili to Z vám bude určovat počet závitů té smyčky. I je proud, který prochází tou smyčkou, a S je orientovaný vektor plochy. S tím už jsme se setkali dřív, a ten má velikost plochy té smyčky a směřuje vždy kolmo k rovině té smyčky. To může, samozřejmě, když máte nějakou plochu, tak ten vektor může být orientovaný jak nahoru, tak dolů. A to, jestli je orientován kolmo na tu plochu nebo dolů, se určuje pomocí pravidla pravé ruky a směru toku toho proudu. Čili to uděláte tak, že vezmete pravou ruku, zvednete palec, ohnete prsty, necháte ty prsty kopírovat směr toku proudu v té smyčce a vztyčený palec vám ukazuje směr toho vektoru S. Tak. Toto jsou příklady, jakým způsobem působí vnější magnetické pole na pohybující se nosič pod proudem, pohybující se nosič s nábojem, pardon, nosič pod přímý vodič pod proudem a proudovou smyčku. Nicméně, pohybující se nosiče náboje nejenže působí vnější magnetické pole, ale oni sami kolem sebe magnetické pole vytváří. Takže my se podíváme, jaké vlastnosti bude mít magnetické pole, které kolem sebe bude vytvářet jak přímý vodič, tak proudová smyčka. U přímého vodiče, když si vezmete přímý vodič, já jsem ho tady znázornil tou červenou barvou, když ním protíká elektrický proud, tak on kolem sebe vytváří magnetické pole, které je charakterizováno pomocí indukčních čar, které mají formu soustředných prstenců kolem toho přímého vodiče. A ty jsem znázornil bílou barvou. Magnetické pole je graficky znázorňováno stejně obdobně jako elektrické. Elektrické pole jsme znázorňovali graficky pomocí silokřivek nebo siločar. Ty v každém bodě popisovali to elektrické pole, a pokud jsme chtěli určit vektor elektrické intenzity v jakémkoliv místě, tak jsme udělali tečnu k těm silokřivkám. U toho magnetického pole je to obdobné, nicméně těm silokřivky, tady se už nepojedeme termín silokřivky, ale magnetické indukční čáry. Ale ta myšlenka je úplně stejná. Pokud bychom chtěli určit vektor magnetické indukce toho pole v libovolném bodě, tak uděláme tečnu k těm indukčním čarám. Čili jestliže máte přímý vodič, ten můžu charakterizovat buď to pomocí toho obrázku, anebo to můžete brát, že je to vlastně tady ta tuška, nechť elektrický proud teče v tomto směru, tak kdybychom chtěli určit ty magnetické indukční čáry, tak se to se určuje pomocí pravidla pravé ruky. Oni to jsou soustředné prstence kolem toho vodiče. Nicméně je potřeba určit orientaci, jestli ty magnetické indukční čáry jsou orientované zprava doleva nebo zleva doprava, abychom věděli, kam bude dělat tu tečnu k těm silokřivkám a určit směr toho vektoru magnetické indukce. A to se určí pomocí pravidla pravé ruky, a to tak, že pravou rukou chytnete vodič, a to tak, aby vztyčený palec kopíroval směr toku proudu, čili pokud tím naším vodičem teče elektrický proud nahoru, tak ten vodič chytnu tímto způsobem, palec ukazuje nahoru a ohnuté prsty mi určují orientaci těch indukčních čar. Což znamená, že v našem případě byly orientovány tímto způsobem. A kdybych teď chtěl určit směr vektoru magnetické indukce v libovolném bodě kolem té tušky, tak například v tomto místě, jestli vezmete, že orientace těch prstenců je takhle, tak tečna k té křivce v tomhle místě by směřovala za tabuli, tečna za tou tuškou by směřovala k oknu, tečna v tomhle místě by směřovala ke kameře a tečna v tomto místě by směřovala ke mně. Takže taky tímto způsobem se určuje vektory magnetické indukce, magnetického pole, které kolem sebe generuje přímý vodič. Velikost toho vektoru
magnetické indukce se vypočítá pocit tohoto vztahu. Vychází to z Biotova-Savartova zákona, který si můžete najít ve skriptech. Já už jsem tu vybral jen ty důležité vzorečky, které vyplývají z těch základních vztahů. Je to mi nula krát i lomeno 2 pi r. Mi nula je permeabilita vákua. A je to materiálový parametr a je to obdoba elektrické permitivity pro elektrické pole. Tak v našem případě je vlastně ten materiálový parametr, který budeme potřebovat, který ovlivňuje sílu toho magnetického pole v různých prostředích, tak se označuje jako permeabilita. V našem případě, pokud budeme studovat magnetické pole ve váku, tak to bude permeabilita vákua, mi nula. Pokud bychom byli v nějakém materiálu, tak tuto veličinu musíme ještě vynásobit relativní permeabilitou, která vlastně určuje odezvu toho materiálu do vnější magnetické pole. Tak. Je to naprostá obdoba elektrické permitivity, pokud jsme to tady například z kondenzátory, kdy jsme vlastně mezi desky vkládali různé materiály, abychom vlastně zvyšovali permitivitu toho materiálu a tím zeslabovali to elektrické pole. Tak tady v našem případě bychom ten postup byl podobný, jen by se tam používala ta fyzikální veličina permeabilita. I je elektrický proud, který prochází tím vodičem, dvojka to je konstanta, pi je konstanta a r je kolmá vzdálenost od toho vodiče, čili v podstatě poloměr té kružnice, vůči které děláte tu tečnu. Tak, hodnota permeability vákua je 4 pi krát 10 na minus 7 tesla metr krát ampér na minus 1. Tak, teď, magnetické pole kolem proudové smyčky je složitější. Jak už jsem řekl, vlastně proudová smyčka je někdy označována jako magnetický dipol, pokud se pamatuje elektrické pole kolem elektrického dipolu, tak ten tvar těch silokřivek už nebyl jednoduchý, což znamená, že ani v případě toho magnetického dipolu, to magnetické pole není úplně jednoduché. Já jsem ho znázornil na tomto obrázku, jestliže ta červená smyčka je právě ta proudová smyčka, kterým prochází proud I, nechť ten proud je orientován tímto způsobem, tak potom to magnetické pole kolem té smyčky bude vypadat tímto způsobem. Ten výpočet toho magnetického pole kolem proudové smyčky není jednoduchý, nicméně my ve výpočtech se budeme zabývat pouze výpočtem magnetické indukce přesně uprostřed té smyčky. Ten vzoreček, který vám určuje velikost magnetické indukce uprostřed té smyčky, tak je dán tímto vztahem a je to mi nula krát i lomeno 2R, čili ten vztah je obdobný jako pro ten přímý vodič, jen tam chybí to pi. Zase proč tomu tak je, můžete najít odvození ve skriptech. To R je poloměr té proudové smyčky. Nicméně, ten vektor magnetické indukce potom z té proudové smyčky buď to může směřovat nahoru, a to jsem vlastně neřekl, ten vektor v tom středu té magnetické indukce, tak je kolmý na tu plochu té smyčky, čili kdybych já tady měl takhle sproudovou smyčku, tak ten vektor magnetické indukce uprostřed té smyčky buď to bude směřovat kolmo od té plochy nahoru, nebo kolmo od té plochy dolů. To, kterým směrem on směřuje, určíme zase pomocí pravidla pravé ruky. Vezmeme pravou ruku, vtyčíme palec, ohneme prsty. Ohnuté prsty nám budou kopírovat směr proudu a vtyčený palec ukazuje směr vektoru magnetické indukce. Čili pokud by ten elektrický proud tou naší smyčkou tekl tímhle způsobem, tak ten vektor magnetické indukce ve středu té smyčky by směřoval kolmo nahoru. Tak. Vidíte, že ty výpočty už u toho magnetického pole nejsou jednoduché. Naprostá většina těch důležitých fyzikálních veličin vzniká jako vektorový součin jiných fyzikálních veličin, takže budeme často potřebovat pravidlo pravé ruky, abychom si určovali směry těch výsledných veličin. Pokud například potom ty síly nebo ty vektory magnetických indukcí budeme sčítat, tak potřebujeme přesně určit, kam směřují. Tak, tolik k teorii a začneme příklady. Tak, toho obrázku, co mám tady vlevo na tabuli, toho si prozatím nevšímejte, ten je pro příklad 11.4, já jsem se už předkreslil a s tím měl méně práce, nicméně my začneme dle seznamu a začneme příkladem 11.3. Takže proton po urychlení v elektrickém poli průchodem potenciálovým rozdílem U, kde U je 60 V, v
vletí do homogenního magnetického pole o indukci B, kde B je 0,33 Tesla, kolmo k indukčním čarám. Za A užitek kinetickou energii EK protonu po urychlení v elektrickém poli. Čili máte proton, ten byl urychlen tak, že ho nechali prolítnout elektrickým polem o celkovém napětí U 600 V. Tak. A poté, co byl urychlen, tak vlítl kolmo do homogenního magnetického pole o indukci B 0,33 Tesla. Tak, a vy máte určit za kinetickou energii protonu po urychlení v elektrickém poli. Tak, za kinetickou energii, kterou získal ten proton, když prolítl tím elektrickým polem. Tak, zase, ta kinetická energie, kterou získal ten proton tím, že prolítl tím elektrickým polem, se rovná práci, kterou vykonalo to elektrické pole při urychlování toho protonu. Práce, kterou vykoná elektrické pole při přemisťování nosiče náboje mezi potenciálovým rozdílem, je dáno jako Q krát U, kde Q je náboj toho nosiče, který přemisťujete, a U je ten potenciálový rozdíl, to napětí mezi těmi místy, mezi kterými prolítá ten nosič náboje. No a samozřejmě ta práce se přenese do toho nosiče náboje ve formě jeho kinetické energie. Tak. Proton má kladný elementární náboj, čili malé e, který je roven 1,602 krát 10 na minus 19 kulombů. Čili ta kinetická energie pro toho protonu se dá napsat jako malé e krát u, kde malé e 1,602 krát 10 na minus 19 kulombů. Tak, když to vynásobíte, čili to jenom přenásobíte 600, tak dostanete, že to je 9,6 krát 10 na minus 17 joulů. Tak, za B určete rychlost, kterou, tak, jenom jedna věc, tento příklad, abychom ho mohli správně dopočítat, tak my jsme vlastně vypočítali kinetickou energii v tomto případě, kterou získal tím urychlením. Oni se nás na Bčku budou ptát, jakou rychlost bude mít ten proton po tom, co vlítne z toho elektrického pole. Nicméně, my nevíme tu počáteční, ale tady očekáváme, že ta počáteční je nulová nebo mnohem, mnohem menší než ta původní, což je naprosto adekvátní, vlastně naprosto adekvátní předpoklad, protože ty nosiče většinou mají velmi nízkou, pokud urychlete v urychlovačích, cyklotronu, kdekoliv jinde, a synchrotronu, tak oni tam získávají mnohem, mnohem, mnohem větší rychlosti, než jaké mají na počátku. Čili tady vlastně zanedbáváme tu jeho počáteční rychlost, tu jeho počáteční kinetickou energii toho nosiče. Čili za B máte určit, jakou rychlost má ten nosič po tom, co vylítne z toho elektrického pole. Tak to určíme z klasické definice kinetické energie. Čili kinetická energie je rovna jedna polovina m protonů krát v na druhou. Hmotnost protonů je 1,67 krát 10 na minus 27. kilogram. Vlastně jediná neznámá v této rovnici je ta rychlost, kterou hledáme. Čili ta rychlost, jakou bude mít ten nosič po tom, co vlítne z toho elektrického pole, tak bude dán jako odmocnina dvakrát ta kinetická energie lomeno hmotnostního protonu. Když sem dosadíte, tak dostanete, že ta rychlost je 3,4 krát 10 na pátou. Metr sekunda na minus první. Tak, ať to mám správně, teoretická odpověď, číselná odpověď, Za C určete poloměr trajektorie protonu v magnetickém poli. Tak, čili za C. Tak, jak již jsem řekl, nebo jak bylo řečeno v zadání, ten proton vlítne kolmo do vnějšího homogenního magnetického pole. No jak jsem řekl v úvodu, jestliže ten nosič vlétne kolmo do toho vnějšího magnetického pole,
tak potom se bude pohybovat po kruhové trajektorii. A my máme určit poloměr té kruhové trajektorie. Kdyby nevlítl kolmo do toho magnetického pole, tak se bude pohybovat po spirále. Bude stále vykonávat tu kruhovou, ten kruhový pohyb, ale ten kruh se bude postupně posouvat určitým směrem, takže bude vlastně vykonávat spirálový pohyb. Tak, ten poloměr té kružnice, kterou bude opisovat, jak jsem řekl na začátku těchto cvičení, tak je dán jako hmotnost té částice, krát jeho počáteční rychlost, děleno náboj a děleno velikost magnetické indukce toho pole, do kterého vlétne. Hmotnost protonu jsme si řekli, rychlost jsme si vypočítali v B, náboj je elementární a B to nám dali v zadání, takže vlastně stačí do tohohle vztahu jenom dosadit. Čili toto bude rovno hmotnost protonu, jeho rychlost, elementární náboj krát B. Když sem dosadíte, tak dostanete, že ten poloměr té trajektorie, té kružnice, kterou opisuje, je 1,1 cm. Tak, teoretická odpověď, číselná odpověď. Tak, to byl příklad 11.3. Tady to bylo jenom o tom uvědomění si těch důležitých vztahů a správném dosazení. Tak, teď se podíváme na 11.4 a s tím je právě spojen ten obrázek, který mám vpravo. Tak, příklad 11.4. Na obrázku jsou znázorněny trajektorie částic a jejich počáteční rychlosti při vstupu do homogenního magnetického pole. Všechny trajektorie leží v rovině nákreslí. Magnetická indukce B směřuje do nákreslí. Určete za A, které částice mají, jsou bez elektrického náboje, které částice mají záporný náboj a které mají kladný. Čili budeme analyzovat, jaký náboj, respektive znamenko náboje, mají částice, pokud vlastně mapujete jejich pohyb v magnetickém poli tímto způsobem. Tak, jak na to? Magnetické pole dle zadání směřuje za nákres. To je právě znázorněno tady těmi kříži. Tak to se někdy znázorňuje homogenní magnetické pole, které směřuje od kamery dozadu. Tak. Tady máte čtyři nosiče náboje. Jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. Ty vlétly počáteční rychlosti V1, V2, V3 a V4 do magnetického pole. To, co tady vidíte, tak je jejich trajektorie, kterou opisovali po tom, co vlétly do toho magnetického pole. Ideálně by to měly být kružnice, odchylka od kružnice, ty je pouze tím, že se mi to pořádně nepodařilo nakreslit, ale správně by to měly být kružnice. A my teď potřebujeme určit, jaký náboj je na těch nosičích. To určíme pomocí vztahu, který jsem psal nahoru předtím, čili nahoře. A to, že magnetická síla, která působí na ten nosič náboje, když vlétne do toho homogenního magnetického pole, se počítá tímto způsobem. Je to Q krát B krát B. Tak, to je vlastně vektor rychlosti, vektor magnetické indukce a toho vnějšího pole a tohle je náboj. Směr té magnetické síly, která působí na ten nosič, určíme pomocí pravidla pravé ruky. Klasicky a to tak, že ohnuté prsty a ty ohnuté prsty budou směřovat od vektoru rychlosti k vektoru magnetické indukce a vztyčený palec vám bude ukazovat směr té magnetické síly. Nicméně je potřeba si uvědomit, že s pomocí tohohle pravidla byste dostali směr magnetické síly, která by působila nosič náboje o kladném znamínku. Pokud ten náboj bude záporný, pokud ten náboj na tom nosiči je záporný, tak ta reálná magnetická síla bude působit přesně na druhou stranu, než co vám řekne pravidlo pravé ruky. A na základě právě této poučky určíme, které ty částice mají kladný, které na sobě mají záporný náboj. Čili podíváme se, kam bude směřovat ta magnetická síla na ty částice. Tak, jestliže
rychlost toho vektoru V1 směřuje tímto způsobem. Magnetické pole směřuje dozadu a vidíte, že ten nosič se pohybuje po téhle kružnici. Ta síla, která způsobuje ten pohyb, je dostředivá k té kružnici, což znamená, že pokud ten nosič se pohybuje tímto způsobem, tak magnetická síla, která na něho působí, směřuje tímto směrem. Teď se podíváme pomocí pravidla pravé ruky, kam by měla směřovat, kdyby ten nosič měl kladný náboj. Čili já si tady pomůžu těmi propiskami, čili vektor rychlosti směřuje tímto způsobem ode mě, vektor magnetické indukce směřuje za tabuli, vezmu pravou ruku, ohnu prsty, dlaň dám, nebo respektive hřbet té ruky dám na rovinu, kterou mi vymezují ty vektory, v tom případě ty dvě propisky, a ohnuté prsty jdou od prvního vektoru k násobení k druhému, čili od vektoru rychlosti k vektoru magnetické indukce, čili tímto způsobem tam narovnám tu ruku a vidíte, že ta magnetická síla, pokud by ten nosič byl jednička byl kladný, tak by směřovala nahoru. Nicméně, pokud se ta trajektorie směřuje dolů, tak ta magnetická síla směřuje dolů reálně, což znamená, že ten náboj musí být záporný. Čili na dvojce, teda na jedničce musí být záporný náboj. Podíváme se, jak je to u té dvojky. Tak, rychlost jde dolů, vektor magnetické indukce dozadu. Ta trajektorie vypadá tímto způsobem, což znamená, že magnetická síla, která působí na ten nosič, musí směřovat tímto směrem. No a teď se zase ověříme pomocí toho pravidla pravé ruky, kam by ta síla měla teoreticky pomocí tohoto vztahu směřovat, kdyby ten nosič měl na sobě kladný náboj. Čili vektor rychlosti, rychlost byla tohle, směřuje dolů, vektor magnetické indukce směřuje za tabuli, to jsou mé vektory, vektor rychlosti, vektor indukce, vezmu pravou ruku, dlaň, nebo respektive hřbet té dlaně, položím na rovinu, kterou mi vytínají ty vektory, a prsty ohnu tak, aby směřovaly od prvního vektoru násobení k tomu druhému, čili od rychlosti k indukci, čili tímto způsobem. Čili palec směřuje ke mně. Čili ta magnetická síla působí tam, kam by směřovala nakladně nabitý nosič náboje, což znamená, že dvojka je kladně nabitá. Tak, když se podíváte na tu část 3, tak vidíte, že ten vektor směřuje tímto způsobem a ta trajektorie té nabité částice, té částice se nemění, což znamená, že na ní nepůsobí vnější magnetické pole. Vnější magnetické pole by na ní nepůsobilo, pokud by byla nulová rychlost, pokud by bylo nulové Bčko, čili magnetická indukce, nebo pokud Včko a Bčko by směřovalo stejným směrem, což by vlastně znamenalo, že sinus alfa, když jste vzali velikost toho součinu, by byla nulová, což v našem případě není, protože vektor rychlosti nesměřuje ve směru magnetického pole, což znamená, že jediný důvod k tomu, aby ta výsledná magnetická síla byla nulová, je, že Včko je nulové. Čili tato částice je neutrální. No a když se podíváte na tu čtyřku, tak to už uděláme naprosto stejně, čili vektor rychlosti směřuje nahoru, vektor magnetické indukce směřuje za tabuli, vezmu pravou ruku, hřbet ruky vyrovnám do roviny, kterou mi vytínají ty dva vektory, a ohnutými prsty kopíruju, vlastně směřuji od vektoru prvního v násobení k vektoru druhému, čili tímto způsobem. Což znamená, že ten směr té magnetické síly na kladnou částici by měla směřovat ode mě. V našem případě nicméně, pokud ta částice se pohybuje po vlétnutí tímhle způsobem, tak ta magnetická síla, která bude fungovat jako dostředivá k tomu pohybu, musí směřovat tímhle směrem. Takže na druhou stranu, jak mi řeklo to pravidlo pravé ruky, čili tento nosič musí být záporný. Čili abychom odpověděli, za A uveďte čísla částic, které jsou neutrální, takže to je trojka. Za B
Uveďte čísla částic, které jsou záporné, tak to bude jednička, čtyřka. A zase uveďte čísla částic, které na sobě mají kladný elektrický náboj. A to je dvojka. Tak, to je příklad 4. Na tento příklad je navázán ještě příklad 5, tak my ho uděláme s ním. Respektive příklad 5 a 6. Takže, pětka. Tak. Částice 2 z příkladu 11.4 je proton, který byl před vstupem do magnetického pole o indukci B, kde B je 0,01, urychlen průchodem potenciálovým rozdílem u 100 V. Takže víme, že dvojka je proton. Ten byl urychlen před vstupem do magnetického pole napětím o velikosti 100 V. A víme, že velikost toho pole B je 0,01 tesla. Tak, a my máme určit. Tak, a my máme určit za určité rychlost protonů před vstupem do magnetického pole. Tak, to určíme úplně stejně, jako jsme to určovali v té 11.3. Čili chceme určit rychlost, jakou má ten proton za A, než vstoupí do toho magnetického pole. Tak, to vypočítáme z jeho kinetické energie, kterou mělo, než vstoupil do toho magnetického pole. Víme, že ta kinetická energie je dána U krát ten náboj, čili napětí toho pole, které urychlovalo ten nosič, krát ten náboj, který na sobě mělo, je to proton, takže je kladný a elementární, takže malé E. No a pokud si pamatujeme ten vzoreček, který jsem odvozoval příklad 3, tak z toho nám vyšlo, že rychlost, kterou má ten nosič z kinetické energie, je rovna 2 krát kinetická energie lomeno jeho hmotnost. Hmotnost protonu, tu už jsem tady dával, 1,67 krát 10 na minus 27. Kinetickou energii si vypočítáme z tohoto vztahu, čili abych to měl naprosto přesně, tak to bude 2 krát U krát E lomeno MP. Byste senka dosadili, tak dostanete, že je ta rychlost je 1,38 krát 10 na pátou metr sekunda na minus první. Tak, to bylo za A. Za B znázorněte směr síly, kterou pole působí na proton v okamžiku z jeho vstupu do magnetického pole. Tak to už jsem udělal. Jo, to jsme tady vlastně diskutovali, když jsme určovali, jestli ten nosič je kladný nebo záporný. Ta magnetická síla bude působit zleva doprava, což je vlastně ukázáno tím zakřívením té trajektorie, té kružnice, který ten nosič opisuje. Kdyby ta kružnice byla na druhou stranu, no tak ta síla by směřovala na druhou stranu a ten náboj na tom nosiči by byl záporný. No a za C určete poloměr R2 jeho trajektorie, tak to se zase jenom dosadí do toho vztahu, který jsme si už předtím ukazovali. Čili za C, za B bylo nakreslit tu sílu, je to hmotnost toho protonu, krát jeho rychlost, lomeno jeho náboj, lomeno velikost indukce magnetického pole, které vstupuje. Všechny to veličiny známe, čili když tam dosadíme, tak dostaneme, že to je 14,4 cm. Tak, to byl příklad 11.5, zase jenom dosazení do těch vzorečků, které už jsem ukazoval. To důležité bylo si promyslet, kam bude směřovat ta magnetická síla, když ta trajektorie je zakřivená doleva nebo doprava, respektive ta kružnice, kterou on opisuje. Tak, na tenhle příklad ještě navázaný příklad 11.6. Takže na ten se ještě podíváme. Tak, 11.6. Částice 4 z příkladu 11.4 je elektron. Magnetická indukce homogenního pole B je rovno 0,01 tesla. Čili je to elektron, 4 je elektron. To odpovídá, když má na sobě záporný náboj. A to magnetické pole, do kterého vlétne, je zase ten 0,01 tesla. Určete za A rychlost V4 elektronů, jestliže poloměr jeho trajektorie R4 je 5 cm. Takže
Vy víte, že poloměr té trajektorie, kterou opisuje ten elektron, je 5 cm. A máte určitě jako počáteční rychlost, ten elektron má, když lítne do toho magnetického pole. Tak to vlastně na to se použijeme ten vzoreční výpočet toho poloměru té kružnice, jen si z toho vyjádříme tu rychlost. Takže bude platit, že R4 je hmotnost elektronů krát jeho rychlost lomeno jeho náboj krát B. Respektive oni to označili jako rychlost V4. Si z toho tu rychlost V4 vyjádřím, čili bude platit, že V4 je R4 krát E krát B lomeno ME. E4 vím, to je 5 cm, malé E to je elementární náboj. Vlastně já tady uvažuji velikost toho náboje. Samozřejmě elektron má záporný náboj, že by to bylo minus 1,602×10⁻¹. Ale tady bude v absolutních hodnotách, počítám ten poloměr. Vlastně když tam dosadil správně, tak dostal ten poloměr záporný, což je právě dáno tím, že vlastně se to ten nosič bude pohybovat na druhou stranu, než mi vlastně definuje to pravidlo pravé ruky. Ale to bych tady vynechala, protože i oni po nás jsou velikost té rychlosti, takže nemusíme řešit ty směry. Tak, čili Ečko 1,602×10⁻¹, velikost magnetické indukce B je 0,01 tesla a hmotnost elektronů je 9,1×10⁻³ kg. Tak, tohle, kdybyste tam dosadili do toho vztahu, tak dostanete, že ta rychlost toho elektronu je 8,8×10⁷. Metr sekunda na minus první. Či vezmete, že rychlost světla je 3×10⁸ ve váku, tak tohle už je docela slušná rychlost. Tak, za B. Určete velikost síly, kterou působí magnetické pole na elektronu v okamžiku jeho vstupu do pole. Tak, tomu vlastně využijeme tento vztah, jen budeme potřebovat velikost té magnetické síly. Čili tohle bylo za A, za B. Tak, velikost té magnetické síly bude náboj, velikost náboje na tom nosiči, což je E, elementární, krát velikost rychlosti, což je V4, krát velikost toho magnetické indukce toho pole, což je to B, krát sinus alfa. Velikost vektorového součinu je velikost té jedné, velikost toho prvního vektoru krát velikost toho druhého vektoru krát sinus úhlu, který svírají. Tak, jelikož tady ten nosič vlétl kolmo do toho magnetického pole, ten úhel, který svírá ten vektor rychlosti a magnetické indukce je 90 stupňů, což znamená, že sinus 90 je 1. Čili ta magnetická síla bude E krát V4 krát B. Když tam dosadíte, tak dostanete, že velikost té magnetické síly je 1,4×10⁻¹ N. Tak, číselná odpověď, teoretická odpověď. A za C máte znázornit směr této síly v okamžiku, kdy elektron vstupuje do magnetického pole. Tak, tu jsme tady znázornili, úplně stejně jako toho protonu jsme to vlastně použili k diskuzi, jestli za ten náboj bude, ten náboj bude mít kladné nebo záporné znaménko. Tak, to je vše k tomu.